že vlastně jsem dojela na... No třeba, ale třeba byste nebyla tak dobrá, kdybyste normálně jedla. Já si to úplně nemyslím. Ne? Já si vlastně myslím, že vzhledem k tomu, že třeba ty holky jako v 16 až třeba, dejme tomu, 19 letech, se tak jako od přírody přirozeně člověk jako nemá pořád tu jako hubenou figuru, vždycky se tak nějak jako zaoblí. Takže to, že, no. Já se někdy zaoblím, že žasnu. Ráno si jdu, teda večer si jdu lehnout nádherné a ráno zaoblené jako prase, ale... No dobře, ne, ale myslím, tak... Že, myslím, že právě kdyby se jakoby těm lidem dalo trochu jako čas, takže potom to tělo se jako přirozeně prostě vrátí do toho normálu, že spíš jakoby jde třeba v tom dorosteneckém až juniorském věku spíš o to, jako těm lidem dáte správné návyky, jako vidět to, jak správně ten sport uchopit, aby ten člověk jako byl zdravý, fungoval v pořádku. Já vím, ale vy tam někdy, já se omluvám, já jsem četl jenom úryvky, protože víc jsem nestih, ale vy tam zmiňujete svůj ohromný strach před závodem, to si umím představit nebo umím pochopit. Tak jsem si říkal, to samo o sobě stačí, ta tréma před závodem, nebo strach z té zodpovědnosti, a nebo z toho očekávání pak u vás, že jo? A k tomu ještě tohle, tak je obdivuhodný to všechno utáhnout a dosáhnout těch výsledků. No tak víte, ono, když se v tom pohybujete jako tolik let, tak to prostě jako pro člověka už je to taková, jako řekněme, rutina, že už to není jako tak dramatický. Vlastně teď, když se na to dívám s odstupem nějakého času, tak bych řekla, že to jako teprve uvědomuji, jaký to vlastně bylo, protože už vám vlastně... lejnice stresu. Přesně tak. No. To se uvidí, ne? Pocit, že v současné době, kdy jako všichni všechno vědí, takže je hrozný problém jako akceptovat to, že vlastně jako někdo neví. Že vlastně jako, že ano. Nevím, tak to je hrozně jako neuspokojivá odpověď. Ano, nezvyklý. Mají tendenci tlačit, abyste řekla, co spíš teda. No. Spíš jo, nebo spíš ne a tak dále. No, ale tak jste spokojená s tím, že jste tu knížku napsala, ona se ohromně prodává, lidi to zajímá, k tomu vám tedy pomohli tím běsněním kolem toho. No a když byste přestala, tak budete vědět, co dělat dál, ne? Já myslím, že u vás to není žádný problém, jako u sportovkyni někdy může být. Taky jsem četl, že ženy nemají vůbec být vrcholový sportovkyni. Četla jste to? To jsem taky četla, teda musím říct. Ale já bych řekla, že to nejde úplně tak paušalizovat, že to je jak do, jako někdo je prostě přece jenom jako závodní typ už odmala a někdo třeba takový úplně není, no. No, tak je to pro ně třeba těžší, než pro muže možná, no, ale nelze jim v tom bránit. Ale jde to naučit, jako já jsem takový živý příklad toho, že to vlastně jako jde, i když člověk není úplně od přírody jakoby takový rvavej, nebo prostě nějak jako třeba úplně jako ctižádostivej. No, a vy jste byla ctižádostivá, ne? No, až s postupem času, myslím. Jo. Když jsem byla třeba malý dítě, tak si myslím, že mi to nebylo moc přirozený, protože jsem většinou, když se třeba mělo odjíždět někam o víkendu na závody, tak jsem většinou byla už třeba přes týden jako tak nervózní, že potom, když jsem vystartovala, tak jsem se většinou buď někde schovávala za stromy, nebo jsem třeba jako zahrabávala startovní čísla někam pod listí a podobně. No a teď jenom tak delikátně, téměř mezi námi je tady pár lidí akorát, ale... jak jste na tom teď s přijímáním potravy? Je to já lepší? Myslím, že teď přijímám jako úspěšně a jako ve velkém množství. Já jsem se vám chtěl nabídnout, že bych vás to naučil. Jak velmi dobře přijímat potravu. Já to učím takhle pro lepší studentky. Jak přijímat potravu. No škoda, že jsem se před lety neobrátila na vás, to byla velká chyba teda. No my jsme vás sem zvali, vy jste nechtěla přijít, nebo jste neměla já čas. Já dělala tou mikulášskou, rozumíte, já jsem se tak bála. A vy máte hrozně starý ty traumata často, že jo? Máte nazbíráno z dětství a až dneska to začínáte odstraňovat. No je to pravda. A tak lepší pozdě než později. Než nikdy, no. Než nikdy. No, to je taky pravda, ale čili s přijímáním potravy je to dobrý. Myslím, že je to teďka rok a několik měsíců. A vám pomohl vlastně... hodně manžel v tom? Dost. Taky významný sportovec, ten tady byl hostem. Mm-hmm. Já jsem mu tenkrát říkal, aby vám řekl, abyste přišla. Vyřídil to? Vyřídil. Jo, no trvalo to, ale no. Ale nevadí, mezi tím jste vyhrála pár medailí, to nás těší samozřejmě. Ale ne, tak budete teď třeba malovat taky ještě? No já doufám. Jo. Teďka v současné době mám... My tady máme takový vaše návrhy, totiž to si málo kdo... No ne, tak to by člověk nevěřil, jak vy jste multiaktivní, nebo jak by se to správně řeklo. To jste navrhovala vy, my to tady máme na fotografii. Tak, to jsou vaše návrhy, že jo?
No, to jsou vlastně jakoby moje medaile, na kterých jsem dělala vizualizace. Jsou to medaile na mistrovství světa v orientačním běhu. Aha. Z roku 2014 a tak jsem se na tom snažila jako co nejvíc vyřádit a myslím, a že oni je pak věcí, udělali, na který přesně vás? Tak jo. Vlastně je použili a no, tak byla to jedna z věcí, které mě jako velmi bavily. Teda. Pak tady máme sklo, jak děláte zase, nebo co? Tady? Jo, to jsme dělali vlastně takovou, byl to návrh medaile v pohybu, tím, že já jsem vlastně jakoby vystudovaný medailér, tak jsem chtěla tu svoji práci jako plošnou. Prosím vás, co to tady máte za hvězdičky? Já nevím, jestli to už mám z vás, nebo to tady opravdu jako je. Tady měli nějakou besídku. To máte ze mě a to je proto, že to je hvězdný pořad, víte? Dobře, tak to úplně... No, ale tak... Musím říct, že vlastně jsem se snažila jakoby ten svůj návrh medaile jakožto takový, která jako velmi není úplně jako plošná, ale vlastně ten takový jako řekněme relief je jako velmi omezený, hlavně v mém podání často. Tak měla jsem pocit, že bych to jako chtěla někam ještě pokročit dál a tak mě napadla jakoby trofej pro olympijský medailisty z Ria, vlastně z olympiády v Riu, kterou jsme dělali, nebo měla jsem tu šanci se vlastně na té práci podílet se sklárnou, můžu to říct? Můžete říct, co chcete, my to už tak vypípáme. Jasně, takže se sklárnou Lasvit a hrozně mě to bavilo, bylo to vlastně skvělá práce a potkala jsem u toho úžasný lidi, takže jo. To bylo bezva. A to já nevěděl, vy jste medailérka původně? No, já jsem vlastně studovala. Tak proto jste si sbírala ty medaile. Ne, já jsem právě říkala vždycky, že jsem začala studovat ten obor právě kvůli tomu, abych, kdybych nevyhrála, tak abych si ty medaile mohla aspoň vyrobit. Jo, že kdyby nebylo nic, takže byste si... Právě. Jel. No a tak já myslím, že vy máte, jak si z hlediska osobních zájmů, poměrně pestrý výběr, čemu se budete věnovat v případě, že se nebudete věnovat biatlonu. Ostatně biatlon taky není na celý život, že jo? No rozhodně. Tak a kdybyste tam to tam... jako vlastně psala jenom jako dobrý věci, ale... Promiňte, a kdybyste tam napsala, byli jsme výborný tým, všichni jsme si výborně rozuměli, proto jsme dosáhli, tak polovina lidí to rovnou zahodí, protože si řeknou, jsou takový ty kliše, ty fráze nebo floskule, ale hodnota autobiografie je v upřímnosti, ne v tom, že budete psát zdvořilé fráze, tak... To jsem si říkala taky, no. No ale to si říkáte správně, to... Ale oni na vás vyvinuli jaksi svým způsobem nebývalý tlak. Na mě to působilo dojmem, že sportovci to mají v tomhle těžší než asi herci a podobně. U nás taky, jaksi, protože jakmile jste veřejně známá, tak ten tlak je obrovský, to jistě znáte. Ale u sportovců, vy jste prostě národní biatlonová mašina zřejmě a oni mají pocit, že mají právo o vás jaksi mluvit víc a hlouběji a rozhodovat než o komkoliv jiným. U těch sportovců je zřejmě nějaký pocit... jaksi větší blízkosti toho, co si o nich můžu dovolit říct? Nebo já nevím, jak si to mám vysvětlit, jak si to vysvětlete vy? No, mám taky takový pocit, že vlastně, kdybych, někdy mám pocit, že vlastně ty sportovci se stávají tak trochu jako národním majetkem. No, národním je ještě dobrý, lidovým, takovým lidovým. Všelidovým, jako. Jakože vám každý řekne, co si teda myslí. Na druhou stranu... Promiňte, že vám do toho vstupuju, já jenom jsem chtěla říct, že se snažím ty věci tak nějak jako vnímat v nějakém kontextu, že si říkám, že možná právě se to všechno děje proto, abych si jako sama v sobě uvědomila, že je důležitý vlastně si udržet takový to jako svoje, to, co cítím a že jako se nemám vůbec jako dívat na to, co říkají lidi kolem. A když pravdu. Už tak třeba jenom moje rodina nebo jako nemám šanci ovlivnit názory jako prostě ne, to nejde, tak to nejde. Širokýho jako široký veřejnosti, ale jako musím říct, že samozřejmě, nebo snažila jsem se tam uvést jako obě ty stránky, jak tu negativní, tak tu pozitivní vždycky v té knize. Byla jsem jako od začátku upřímná v tom, jak jsem to viděla, ať už k sobě, nebo prostě ke svojí rodině, nebo k lidem, který tam popisuju. Takže mě mrzí, že jsem někomu jako narušila nějakou jeho jako vizi toho, že vlastně všechno funguje a všechno jako úplně růžový, ale ono to tak přece to úplně nikdy v tom životě jako prostě není. Nevíte, co mě zaráží? Velká část těch, co vám teď mudrujou, jistě pořád píše o pokoře. To je oblíbený národní slogán. No trochu úcty k dámě, která vydala kolik medailí? Já ani nevím. 6 asi nebo kolik. Bych si představoval, to je druh pokory, úcta. A najednou jsem na to koukal s úplným úžasem.
tudy cesta nevede a takhle se nemůže psát a proč jste to napsala, napsala byste to znova. Je to jaksi zpochybnění toho, že si nemůžete myslet, co chcete. Nebo tak to působilo na mě? No, mám takový pocit, ale vlastně o to víc, jako mě to utvrzuje v tom, že jsem vlastně udělala jako správnou věc, protože... No ale pak, dejme tomu, během té sezóny, tak když jste měla dobrý výsledky, tak vás to trošku uklidnilo? No rozhodně, určitě. Jako já jsem bohužel měla tak jako zapsaný v sobě, že můžu ty dobrý výsledky mít právě jenom za předpokladu, že budu mít tu potřebnou váhu. Jako, myslím, že jsem se na to jako upla natolik, že když jsem prostě neměla jako ty předpoklady, které jsem si představovala, že bych měla mít, tak vlastně tam končila jako veškerá legrace a začalo to být jako prostě špatný. No. No ale i přesto, že jste s tím teda jaksi nezdravě zápasila, kdy jste vlastně násilně zase to jídlo... můžete to říct úplně jako... No vám jo, já teď přemýšlím o divácích. Když jste ho vyzvrátila vlastně, nebo se snažila ho zbavit, což teda muselo být pro ten organismus ještě daleko větší zátěž samozřejmě, ale i při tomhle všem jste pořád bojovala s tou váhou, jako ve svém pocitu, jak si i věcně, že ty kila jste měla na rozhraní toho, co jste považovala za optimální? No, jako byla jsem spíš tak jako závislá mít právě tu potřebnou váhu, která vlastně pro mě byla jako ideální. Která byla? Jaká byla ideální? No tak bylo to třeba kolem těch jako 57, 56 kilo, tak nějak plus minus. Když jsem věděla, že mám třeba kolem 60, tak už jsem byla trochu jako z toho špatná na sezónu. Přes léto to třeba nebylo až takový problém vlastně. No. Ale líbilo se jí to. Pak si dělal na téhle televizi, si dělal tu písničkovou soutěž. Caruso show, to jsi dělal strašně dlouho. Dlouho, 4 roky. 4 roky. Ty jsi tam hrál v seriálu nedávno, že jo, v tom... Jo, kuře. Kuře, no, ohnivé kuře. No, ale ono to nějak skončilo už, tak já jsem tak jako tak jemně vyšuměl, já jsem dělal takovýho pábitele, víš. Jo. No, a moc jsem pořádně nevěděl, co je zač. Protože jsem se najednou zjevil. No. S tou Alenou Mihulovou, jakože jsem jí oblouznil tam, pak jsem prudil Poláška doma. To je zajímavá figura, člověče. Ano, no, zajímavá. A pak si zase zmizel. A pak jsem tak jako zase... Ale to u těch seriálů není tak neobvyklý. Ne. Tak to tam se takto... No a prosím tě, tak ty máš takovouhle bohatou hereckou kariéru, máš tam ještě nějaký resty, myslíš? Jako je tam něco, co by ti... Hele, rest nemám, protože já jsem v 28 letech si zahrál Hamleta nakladně v divadle a můj kolega Čestmír Řanda ke mně přišel a říkal, no a vidíš, už si za Zenitem. Už nemáš co hrát. Už není po čem toužit. No, takže já jsem si zahrál všechno. Ale... Tak proto mě to zmátlo, čili s Petrem Zuzkou chystá. Petrem Zuzkou připravují balet. Já jsem si říkal, že to jako... Ondra píše teďkon strašně moc. Aha, a Kristián, kolik je Kristiánovi? Kristiánovi je 19 a studuje, no tak jako taky přerušil nějak teďkon, ale studuje... Musí sebrat cíly, no. Grafiku, takovou tu počítačovou grafiku. Aha, no tak musí si odpočnout, to no, zná. No musí, no, no to je... A dcera? Dcera vystudovala dokonce i Karlovu univerzitu, prosím, takže je nejvzdělanější v naší rodině, ale dělá, jak se tomu říká, takovou asistentku v domově důchodců, aktivizační, pracovník. A má na starosti lidi, kteří mají Alzheimera a Parkinsona a aktivizuje je. Aha. Jako, jak se jmenujete? Zuzka. No, tak já bych se neptáš. Třeba, jo? No, já myslím, že ti vypad ten lék teďko. No, a ptáš se, a který je den? Já to vím, hele, co to je, když má někdo Alzheimera. Takže to dělá moje Barča. Dokonce se s tím, to je nejlepší člověk v naší rodině. Částečně se seznamuju chvíli. A já jsem rád, že to dělá, protože to na mě třeba může taky spadnout, víš. A aspoň se to ti bude jedno, ty nepoznáš toho, kdo to je. Jo, to je pravda. No. Ti bude jedno, ale... jako... Teď se můžu ubezpečovat. Teď můžeš, no. Se o mě postará. No a tak jako kromě toho, že těch dvou léků, tak jsi v dobrý formě, čověče. To jenom tak vypadá, to je fasáda. Jo, jak to? Kdybys mě viděl ráno vstávat, to je... A proč vstáváš vůbec? No to nevím. Proč? Zítra řeknu ženě, že nevstanu. Jo, ona žena tě nutí, jo? A ne, to ne. O kolik ona je mladší než ty? O 10. O 10, to je tak akorát. To jste tak stejně starý biologicky. Ne. No jako Ivanka, počkej, teď, no. Nevím, pro koho je to dobře. Jsou holky, tak 50-50, no, no jako. Jasně. Pozdravuj Ivanku. Vyřídím, no. Promiň, od koho?
Prosím tě, další věc je, že tvoje paní je baletka, ne? Nebo tanečnice, choreografka? Tanečnice, choreografka, ano. Což... To je proto, ale bývalá. No dobře, no tak to je proto, že tam se brzo končí, že jo? No právě. Teda s tancováním, s choreografií ani ne, ne. No a tak to je pro tebe ohromný, ne? V čem? No, že si jako doma můžete kdykoliv zatančit, ne? Gabriela, jak se rozesmála. Počkej, a ty jako herec třeba Ivaně recituješ doma, když přijde? Fakt, jo? Na 1. máje třeba, jo? No já domů vůbec bez kostýmu nevlezu. By bylo zklamání, no. Jo. Ale mám výhodu, ona je taky herečka, že ona čeká v kostýmu taky. Aha, tak a... my nemáme takhle. Ne, no ne, ne ale... já si nezatancuju. Ne. Ne, já si nezatancuju, já už jsem jí to vyčítal, tuhle, že ona vždycky, drž ten rytmus a ty kroky, co to děláš, mě opravuje. Jo, ona tě peskuje trošku takhle. No, tak já jsem jí tuhle říkal, že bych si chtěl zatančit normálně free nějaký po svým a ne, tak to neprošlo. No hele, tohle, když chlap začne mít tyhle roupy, že by free po svým, tak většinou nejde jen o tanec, ale to už si vyřeš sám. No a teďko ty jsi vždycky hrál divadlo, film, televize, dubbing taky. Dubbing, děláš pořád dubbing? Jsem tam. No tam se to proměnilo. Tam se to proměnilo. Po té bouři, že jo? No, po bouři. Ale tak, ty jsi dělal výborně dubbing. Ale no tak bavilo mě to a hezký věci jsem dělal. Ale teď příležitostně jenom, jo. Jemně. Tam se zaobíráte vlastně s léčením lidí závislých, nebo různý závislosti. Různé závislosti, ale máme i klientelu tím, že vlastně je to soukromé zařízení, tak máme i klientelu, která třeba chodí se syndromem vyhoření a to rizikové pití není hlavním důvodem. Ty nejseš vyhořelej, ty seš zhaslej. Jo, já jsem utlumený. Máš pocit, že jsi vyhořelej nebo co? No jo, úplně. Jo. Jak se pozná syndrom vyhoření? Je to ztráta zájmu, v podstatě ztráta síly, cokoliv. No já vím, ztráta zájmu síly, tak to máme. Já vás navštívím v těch kýjích. Jo, ne, jo. Ale tak to máme každý nějaký dny, kdy jsme vyhořeli, ale jako to musí jít delší dobu. To je dlouhodobý stav. Jo. To je dlouhodobý stav. A jako ztráta zájmu o všechno nebo jenom o něco? Všechno, výkonnosti, o všechno. A často právě, to si myslím, že to hodně rezonovalo, jak mluvila Gabriela v tom rozhovoru, že nejenom v tom sportu, ale že vůbec ten svět teďka je nastavený na tu naši výkonnost a že se nějak moc nezaobírá naším vnitřkem, na co ještě máme, na co máme ještě síly. A často právě potom šaháme po různých látkách, alkohol, drogy, ale také, že zneužíváme léky. Aha. A aby jsme vlastně potlačili to, že nám to tělo, mysl, duše říká, už nemůžeš, už dál nemůžeš, tak ale my máme pocit, že musíme dál, že musíme všechno zvládnout a vlastně tady je riziko po vzniku závislosti. No a vy, když se chodí k vám léčit, tak vy je léčíte jako, že u vás jsou hospitalizovaný? Máme obě, máme hospitalizovaný, máme no. Tam pro jako malou skupinu lidí a máme ale ambulantní koordinaci, kam léčbu, kam chodit samozřejmě. Nejsou v tým. Protože vlastně při tom sportu, teď lidi, co mají rádi sport, nebo znají po nějaký fyzický námaze, vlastně přichází pocit uklidnění, protože si vytvoříme větší množství endorfinů. Aha. A tím pádem, jestli vlastně to naše tělo se naučí na vyšší dávku endorfinů, než je obvyklý člověka, který nemá ten větší pohyb nebo nesportuje. A proto je vlastně taky pro tom problém, když budeme brát heroin, tak vlastně je to stejná jako látka, proto to naše tělo je na to připravené a proto vzniká fyzická závislost. A co když já jsem třeba malinko podendorfinovaný, jako já nepotřebuju fyzickou námahu, protože jako mě stačí malinko endorfinu. To každý máme svoji dávku. Je popaven. Gabriela taky. No, ale tak... Já si myslím, že vlastně za ty léta, já to dělám přes 20 let, že pro mě ta závislost je už jenom jeden z nějakých možných symptomů. Vy to děláte přes 20 let a vypadáte tak mladě, jako? No. A čím to jako je, nebo? Takhle, co berete, nebo? To je ta jiná receptura. No ne, vypadáte tak mladě, jako? Je to možný? No. Toto světlo. Ne, to má to nějaký způsob, jako... Ne,
jak se udržovat. Tak, doma to máte dobrý, pane doktore? Tak, jak kdy? Ale podívejme. Přirozeně. Mám tady dvě děti vepředu. Máte dvě děti, no tak dát. Tři mám celkem, dvě tady sedějí. Jo, no, tak to je hezký, když přijdu na tatínka takhle. No, tak to je dobrý. Že jo? No. Doma taky děláte psychoterapii? Ne. Ne, ne, ne. Občas se mi žena ptá, že jestli si může zaplatit hodinu hovoru se mnou. Jo, tomu rozumím, že by si dala hodinu s vámi. No, jo. Je to vždycky o rituále. Oni hodně manažeři to žerou. No. Oni jsou nervózní, protože oni nevědí, co mají dělat. No a pořád moje, aby se byla... nažere a pak už blbě rozhodne z radostí. No. A musí být pořád příjemný a efektivní a výkonný. Jo, jo, dobře naladěný, dobře optimista. Naladěný, no. Dobře naladěný, optimista. A to jsme u toho, co jsem říkal, že takový člověk, že často chodí k nám lidi právě, kteří jsou úspěšní v podnikání, manažerských pozicích a právě vlastně jedna z věcí, nebo nejdůležitější věcí se vlastně podívat na ten svůj životní styl, jaký žiju a najít prostě místa, které musím se vyhnout, nemyslím místa jako místa fyzicky, ano. Ale oblasti a kde ubrat, co začít dělat jinak. A hlavně... No, ale to taky není jednoduchý, tak on pak zjistí, že oštve práce, šéf a všichni okolo, tak to znamená jít jinam a mu to třeba nejde. To si musíte potom rozhodnout. Jestli chcete zemřít na drogy, nebo... Protože když budete takhle budete pokračovat, tak velmi pravděpodobně o tu práci stejně přijdete. Přijdete o rodinu, přijdete o blízký. No radši toho necháme, protože by se ten večírek zkazil takhle postupně. A jak třeba, co byste poradil rodičům s dětmi, jak mají pozorovat děti, jestli užívají, neužívají drogy ještě? Zorničky nebo co? Večer bude spát, tak... Že to taky otázka? Já dám vždycky jakou základní otázku, no. A vy se rozesmějete, jako že jsem blbej, no já nejsem blbej. No tak já se tak ptám naivně, protože znáte to, lidi říkají, já nevím, jestli on něco neto, jak to má poznat? Že se ho zeptám, řekne, že se zbláznila, mami, ne. No. Já si myslím, že základ je, když jsem pracoval v jedné organizaci, kde jsme dělali jakou kampaň osvětovou pro rodiče, no. A ta byla to motto té kampaně bylo, mluvte se svými dětmi o drogách, no. Nebo s nimi bude mluvit někdo jiný. To znamená, prostě si myslím, že jednoduše pro rodiče, aby se nebáli toho tématu, aby o něm mluvili, protože je naprosto jasný, že se jejich děti potkají někde s nějakou drogou nelegální. A potkají se s drogou, minimálně drogou, jako je marihuana, ale potkají se naprosto jistě s drogou, která se jmenuje alkohol. Myslím, že s tou marihuanou to se hulí už globálně, ne? V Čechách, jo. Že jo, je v Čechách, jako, no tak v Holandsku taky ne. Já si myslím, že v Holandsku ta marihuana není tolik intenzivní, jako my známe všichni Amsterdam a známe coffee shopy, ale ty coffee shopy a zrovna Amsterdam, tam je ta turistika, že jo, tam ty coffee shopy je vlastně většina. Takže máte pocit, že tady se kouří víc marihuana než v Holandsku? Ta spotřeba je, to se ukazuje, jako, že spotřeba u nás je velká. Jo, a marihuana taky škodí? Zase jsem ho rozesměl. A dám vždycky úplně zásadní otázku. Jak zachránit děti od drog? Víte, proč se mám na to neodpověděl? Marihuana škodí. Ne. Tak to víte, proč se mám neodpověděl u těch rodičů? Protože když řeknete, že jsou spaví, že mají výkyvy nálady a takovéhle věci, no, tak, bych věděl, tak když to no. Také vyjmenujete, tak to vlastně všechno patří k dospívání. Takže vlastně... Já vím, a když jsme 33, tak už nedospívá, ne? Dobře, a teďko s tou marihuanou, je škodlivá teda? No ve velkém množství, jo, a problém marihuany současný je teďka taky v tom, že vlastně se pěstuje už vlastně indoor, že jo, vevnitř. Vevnitř. V těch sklenicích, nebo v těch stanech. Pěstuje se, přidávají se tam jako různé chemikálie, jako co se týče hnojení, takže vlastně to obsah ty účinné látky je mnohonásobně vyšší, vyšší než vlastně v tom, co se pěstovalo kdysi venku. No, takže no, o to je to větší svinstvo. Je to větší zásah potom do psychiky. No ale tam taky jsou ty rituály teda? No. Taky jo. A jak se zbavit všech rituálů? A já si myslím, že rituály potřebujeme. No právě. Ty nás tak jako kotvějí v tom životě. No.
No dobře, ale jako... Já nejsem takový puritán, jak co to je. Ne, ale jako dobře, jak se zbavím rituálu takovýhle, jako jakým rituálem bych ho mohl nahradit? Že budu skákat přes švihadlo, no to na ně jako... No tak co byste doporučil za rituál takovej? Místo kouření trávy? Nebo no vůbec margarany? Místo kouření třeba. To je hrozně individuální taky. No tak schválně. Spousta lidí, kteří přestanou kouřit, tak přestanou pít kávu, protože... Ano, pak zemřou, ale... protože život přestane bavit, ale... to není rituál, to jste řekl, co všechno přestane, ale já myslel náhrada za kouření marihuany, cigaret nebo za alkohol, jako nějaký takový nápad na rituál. Co mě jaká jednu klientku, ta přestávala kouřit, tak jedla syrovou mrkev a říká, že jí to hrozně pomáhá. No a ona jako nebyla úplně v pořádku, ale... Ona jedla mrkev a říkala, že jí to pomáhá. Jo. Jak dlouho? Jako přestávala kouřit a to nebyl její primární problém, ale přestávala... Ne, jako já si myslím, že... Ona představa, že si vezmu mrkvičku, když chci rituál, jo. To jako, promiňte, to jako teda... Mně nepřijde, že to je rituál, že dát mrkev zrovna. Víte, u toho rituálu je taky prostě důležitá věc, že to je vlastně, to je reflexivní chování. No. To znamená, že když vy v tom rituálu nějaký čas vydržíte vlastně si tu cigaretu nedat, ano, tak ono to vyhasne. Ono vás to časem prostě nenapadá. No ne, vyhasnu já s tím. Někteří kuráci mají pocit, že... Ne, pocit, ale ne, to není jenom o kouření toho a marihuány, ale i alkohol a tak dále. Tak jaký jsou, jaká je... Já to řeknu jedno, jako dobře. Škála rituálů náhradních. Já to trošku zobecním. Život bez rituálů se nedá. Já to zobecním, já jsem říkal, že mi ta závislost, že ji vnímám spíš jako nějaký jako symptom, jenom z možných symptomů. A já jako nemám rád takový to, proto se i bráním takovým tím... generalizovaným odpovědím. Ano. Nemám rád takový to, že je závislost, tak máme univerzální způsob, jak se jak to vylečit. No. Já si myslím, že je vždycky důležitý pochopit ten životní příběh toho člověka, pochopit, proč tam ta závislost, jaký tam našla místo. A taky, když mu ji sebereme, tak co tam po nich zůstane za díry a to potom je potřeba s tím individuálně hledat a obsazovat. No a tak jako já jsem chtěl takový námět na nějakou díru, jako už bychom zacpali někomu, jako takový příklad. Já si to totiž vůbec neumím představit. Ty jo, Tildo? Dír black hole? Jako velká černá díra. Black hole, ne, jako za rituál. Nevím, no nevím, tak Gabrielo. Nevím. Máte nějaký rituály, Gabi, no? Spoustu. Spoustu. Já jsem třeba potřebovala celoživotně odnaučit líčení. Co byste potřebovala? Líčení se líčení? To byl takový rituál, můj vždycky před závodem jsem se tam jako líčit, no? Přišmrncla. A se toho taky těžko zbavoval. Líčení? No, ale tak dobře, každý má nějaký rituály, protože to je velká důležitá součást toho života, že člověk se ani těší, nebo je potřebuje dělat proto, aby pak mohl dělat to, co je po nich. Každý herec má svůj rituál před představením, každý jiný. No tak jako teď si říkám, tak... Ale to mluvíte o rituálech, který v životě potřebuje, ano, a který nám prospívají. No. Ale závislost? No dobře, ale právě jsem přemýšlel, jestli vůbec je nějaká alternativa, kterou vy třeba znáte jako náhradu za ten rituál závislosti, ať už na alkoholu, cigaretách nebo marihuánách. Když mluvíte o rituálu, když mluvím o rituálu závislosti, tak já jsem myslel ten rituál, že se děje v nějakým kontextu, že vždycky máme nějaký očekávání. Ano, no tak udělám si pohodu. Udělám si pohodu, že jo. Mám takovou chvilku hezkou, klidu, jo, třeba tak typicky, si užiju. Typicky no, ale... třeba ty pití u žen, že jo, jsem v té kuchyni, vařím a mám v lednici to víno. No a nenahradím to tím, že půjdu vedle do pokoje veslovat nebo něco. A spotím se jako... A řeknu si, to bylo taky dobrý. No, a proč ne, když vám to pomůže? No nepomůže, ještě mě to naštve, že jo. No ne, ale mě to ani nemotivuje, že mělo by to být něco, co mě dává ten lad do té hlavy, že jo. Jako takovej ten, od toho rituálu očekáváte vlastně takový příjemný spočinutí v čase. No. Jste v něm už spočinul teďko. No, se s váma začal psychoterapii tady. No, ale ne, tak mě napadlo, že když tam máte ty případy různý lidi, kteří jsou také závislí, jestli některý z nich si něco našli, kromě téhle paní s tou mrkví, to je strašná historka.
to jsem chtěl odlehčit. Možná důležitá věc, že my součástí toho našeho pobytu je, že učíme naše klienty základy meditace, vypasana. A mám vypasana meditace. A vypasana? Ano, třeba, ano, meditace v hledu. Jo, takhle. Jo, no, no. Protože všichni teďka mluví o tom, že ten mindful, že všichni máme mít tu všímavost. To znamená usebrat se a meditovat. Usebrat se, být, ano, ano, a být sám se sebou. Jak dlouho asi? To záleží, kolik vydržíte. No tak místo jednoho cigára, jak dlouho asi být tak v meditaci? Tak jedno cigáro je 7 minut, no, 10 asi. Minut. 5-7 minut. Tak můžete udělat... Co koukáte na mě? Ten má léky, ten je klidnej úplně. Ten je tak klidnej, že neví, kde je. Chtěl se mnou jako poradit, kolik cigár. Ne, ale cigár. Tak 5-7 minut, tak ta meditace, aby to nahradila, no. Tak. Taky tak? Taky tak, může to no, ale je to, teď si představ, že lidem někde řeknete, pardon, já si tady malinko jako zamedituju. Teď to si vám sednout jako takový ten turecký set, nebo... To nemusíte, můžete meditovat v tramvaji, cestou v tramvaji. V tramvaji můžu meditovat? No jasně. Jako, že si někomu přilípnu na záda a... Neotáčejte se, já medituju tady. Tak já, jako v tramvaji si to fakt neumím představit, že bych meditoval. Naopak, já když vystoupím z tramvaje, tak bych potřeboval meditovat. No. Nebo než jdu do metra, bych potřeboval tak 2-3 hodiny meditovat. No ne, ale tak... musím se to taky naučit, abych to zvládl tu chvilku. No a teď ten prostor, jako, takže budu ve stoje, že se jako odpojím od vnějšího světa a budu si teda provádět tu meditaci. Budete sám se sebou, ano. No to skončí tím, že mě porazí auto, to je mi jasné. To, že budu zameditovaný úplně. A... No ne, já myslel takovou, jako něco, na co se můžete těšit. Těšit se od meditace k meditaci je taky divný, ne? To, tak já jsem řekl jeden ze způsobů. Teďko to bych dělal 20 meditací denně, jako? To je docela časově náročný. Si představte, že někde budu a řeknu, teď to nejde, já jsem blimbu. Já vnitřně kouřím teďko. Ale je to dobrý nápad, vlastně se to dá. Že někdo řekne, to kouřím. A i ta cigareta je často taková chvilka pro vás. Je, je. A dokonce můžu, jsem Weigl už, to bude. A když kouříte, tak stejně nic jiného dělat většinou nemůžete. Ani nechcete. No? Ani nechcete, to je čas pro vás. No? Tak si spočítejte 20x5 minut. 100 minut. 100 minut času najednou máte navíc za ten den. Na co? Na co? Na co? Co s nima? No co s nima? 100 minut, to je hodina a půl. No, tak, a teď co s nima? Tak někomu to třeba přijde škoda. Ne, ne, co to, s nima? Hodina a půl. No. Spoustu jiných věcí. No, ale například. Máte 100 minut ode mě, tak co s nima? Já nevím, co by vás bavilo? Nic, ale vy jste říkal. Tak kuste. To alkoholismus. Tak alkohol je droga číslo jedna u nás, jo. Jednoznačně. A takový jenom, jako co se i týče problémů, jenom pro srovnání a čísla rámcový, jenom jako problémových uživatelů nelegálních nebo nealkoholových drog je kolem 40 000 v České republice. 40 000 v Česku. V Česku. A problémových uživatelů alkoholu je 350 000. To jde. A víc. Některý jsou, až se říká, o 500 000. Záleží, jaký měřítko nastavíte. No a teďko to taky řešíte u vás? Ano. Jakože léčíte? Vy tam někde zmiňujete, že problém alkoholismu není ani v tom přestat jako nezačít znova. Přesně tak. Přesně jo. Tak. A za jak dlouho? Ono totiž u té závislosti lidi často říkají, já chci přestat pít. A se jich zeptáme, a co změníte ve svém životě? A oni říkají, já nechci změnit vůbec nic, já chci jenom přestat pít.
a v tu chvíli my neumíme pomoct, protože vždycky ten alkohol je součástí nějakého životního stylu. Aha. A pokud s tím životním stylem člověk neudělá zásadní změny a nenajde vlastně ty body, které nějakým způsobem udržují ten problém s alkoholem, tak pravděpodobně se k alkoholu vrátí. No ale čili ten konec s tím sportem, solid na to, že tam chybí pak ta fyzická námaha, se musí nějak řešit. A jak to teda řešíte? Konec se sportem. No to, o čem jsme tady teďko mluvili. Když jako skončí takovýhle závodní sport, takové, ale hvězda světová nějaká, jako je Gabriela, sportovní hvězda, no tak to je ještě o to těžší, že ona taky zvyklá každý 14 dní stát na stupínku někde, hraje hymna. To bychom si mohli dělat v pokoji, že bych jí hrál hymnu a dělali jsme se že bych jí tam udělal to a dali medaily, že zase vyhrála bych na oba pokoje třeba. No ale jak dlouho bychom to museli dělat, aby jsme postupně přešli jako od toho závodnického života, toho stylu na ten... Jako... Myslím, že to je trošku komplexnější teda. Jo, tak řekněte, no co navrhujete? Spousta sportovců vlastně, když přestanou s kariérou, tak právě začnou pít, začnou mít problémy s drogama. A to vám něco povídám. Já si teď myslím, že u toho vrcholového sportu často lidi není to jen o tom, že jsou zvyklí na velké dávky tělesný pohybu a námahy, ale že vlastně oni strašně dlouho jsou úplně mimo reálný život. Ano, ano. A že vlastně potom a jsou vlastně tím světem kolem tlačený, adorovaný, dokud ve chvíli, kdy je ten svět přestane potřebovat, kdy je ten svět prostě oni ho přestanou zajímat. Oni ho přestanou zajímat, protože už pro ně nemá ten potenciál, tak ho dají od něho ruce pryč a ten člověk vlastně... No a co s tím teda léčit? Tak jak budeme léčit? Já si myslím, že tady bych léčil psychoterapii, komplexnic. No a tak to mi naštěstí jde. No tak. Naštěstí. Se mi ulevilo. Psychoterapii. No to je na dlouho trošku, no. Ale tak... Myslíte, že to je nejlepší, vy to tady děláte taky u vás? Já jsem terapeut, takhle to. No. Jo. Já si myslím, že kdysi ve Spojených státech byla taková jako preventivní kampaň Just Say No, prostě řekni ne, a učili děti, proč mají říkat ne. Jenom tupě říkat ne, ale nefungovalo to, teďka je spíš jako Just Say No, jako řekni, že vím, proč nechci. Proč nechci. A řekněte mi takhle. Když budu šňupat kokain, gram jste říkal na den? Nebo co je obvyklá taková dávka? To se nedá říct, tak no, jako když bude dobrý večírek a taky záží na kvalitě, taky vás... Měl jsem klienty, který uměli zvládat 5-6 gramů zvlády za večer. No, takhle. A když je dobrý večírek, tak je větší spotřeba, jo? To ale debilní, když je dobrý večírek, tak nemusím žádat kokain, bude dobrý večírek, ne? No. Tak si ho udělám. Jako z blbýho večírku si dělám dobrý tím, že něco užívám, ale přece no. Si z dobrýho večírku. Ono to ale většinou končí potom tak, že začíná to na večírcích, když jsme u kokainu, ale většina těch lidí potom přejde do toho, že už užívají si sami doma. Jak dlouho to můžou užívat, než začnou první nějaký zjevný následky nebo projevy toho užívání? To vám neřeknu. No tak kvůli tomu jsme vás sem pozvali. Tak zhruba aspoň. To vám neřekl. Neříkejte, že u někoho nikdy. Vždycky je to, vždycky o závislosti se mluví, a tady si používá nějaký cizí slovo, multifaktoriální jev, to znamená, že vždycky jde o to, že máme nějaký genetický nastavení, máme nějakou psychickou strukturu, máme nějakou zkušenost, máme nějaké dispozice. Takhle, tak jinak, když má někdo rypák jak bambuly, mluví takhle, když má díbu, tak to už je jako v pokročilejší pázi, že už to má tady vyžraný. Jasně, tu přepášku vyžrou. No, ale lidi už nejsou schopní normálního fungování. Nepočkejte, tak jako když je takovýhle stavu. Tak no, už tam je, ne? No ne, tak to už se s ním mám rozloučit, jako, nebo co? Nebo jako jak se s ním léčit, nebo... Jako myslíte, jako když ho budete mít doma? Někoho takový. No doma ho snad mít nebudu. Aby ho když tak odvez k vám, ale jako co, jak dlouho bude trvat, než se z toho vyléčí třeba, nebo jestli je to znamení, že to už je teda v nějaký fázi, kdy je v ohrožení života, jako nebo? Tak u toho kokainu může jít ohrožení života, protože to samé je obrovská zátěž na srdce a na celý oběh.
A když bychom ho přivezli k vám, tak co vy tam s ním uděláte? No, budeme se snažit, kromě toho naučit, aby jako identifikoval, v jakých situacích vlastně nejčastěji bere, protože užívání drog je vždycky o rituálech. Jo. Je to vždycky o rituálech.